děkuji za přivítání, děkuji za pozvání. Já jenom krátce se představím, tedy já jsem z Fakulty sociální geografie a regionálního rozvoje Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy v Praze a současně také jsem součástí týmu geomigrace, koho by zajímala naše práce, tak si nás tady může najít na internetu. Jsme takový výzkumný tým, ta kapita se dělí do 12 výzkumných týmů a my jsme ten, který se zabývá migrací, především mezinárodní migrací, i když ne výlučně, a integrací cizinců. Tak, co mě opravdu je tady stát, asi jenom to, že se tou problematikou další dobu zabývám a mám určité zkušenosti, řekněme, z výzkumné práce a vlastně z pedagogické. Nicméně na této rovině jsem amatér, já nemám didaktické vzdělání, takže by mě naopak budu očekávat vaše třeba impulzy, jak bych co měl zlepšit já ve svém přednesu a výkladu. Takže, co je mým úkolem, a byl jsem osloven, abych tady mluvil o migraci. Zaměřím se tedy na mezinárodní migraci, která je v tuto chvíli tady asi aktuálnější, ale nebudu mluvit možná paradoxně, tady budete chtít slyšet o současné běženecké nebo uprchlické krizi, o tom já mluvit nebudu, já budu mluvit o obecnějších věcech. A samozřejmě dotknu se toho problému, ale necháme tedy měl bych hodinu mluvit a půl hodinu bychom měli nechat na besedu podle instrukcí, které mám, takže ta diskuse je vždycky nebo ta závěrečná otázky, odpovědi, ale nebo vůbec výměna názorů je velmi důležitá a užitečná, takže já se pokusím být velmi rychlý, i když mám asi 50 nebo 60 nebo 40 těch obrazců, které chci ukázat, ale některé projedu velmi rychle, u jiných se zastavím. Kdyby někdo chtěl cokoliv říct, ale neprosím dlouho, jenom abysme, ale poznám nebo krátký dotaz, tak klidně můžete, ale aby se nám to nerozpadlo. Když si to možná tu významnější otázku nechat na závěr. Ještě strukturu, já budu mluvit, nebo představím vám, jakási základní fakta na poli mezinárodní migrace, nějaká současnější. Poté se věnuji některým podle mého důležitým podmíněnostem toho procesu, co je vlastně za ním, jak je podmíněna ovlivně. Potom vám uvedu asi 5 nebo 6 tuším mýtů, které kolem migrace jsou jako kolem nás a které se neustále opakují a je takový sisyfovský boj. Je to uvést na pravou míru, takže to musíme neustále opakovat. No a taky se zmíním o ziscích a ztrátách z migračního procesu, což si myslím, že je velmi důležitá věc v tom, když chceme ukázat, co to znamená ten migrační proces a postavit se k němu, abychom věděli, co nám to přináší a co ztrácíme. A v závěru poslední 2 ty obrazy jsou věnovány mé reflexy té didaktické části, tedy co já si myslím, že je důležité, když se mluví o tom, o té migraci, co by mělo a především asi pro žáky tedy středních škol, já si myslím, že to je orientované, co by, ale ne výlučně, co by mělo zaznít, jaké aspekty by se tam měly podle mého objevit, respektive které jsou důležité. Tak, že začínáme tak jako trošku pesimisticky, protože když mluvíme o migraci, tak veškerá data o migraci berte prosím s rezervou, když mluvíte číslo někde, tak si řekněte, to je spíše řád, anebo přibližný odhad, ale tam je spousta důvodů, proč ta čísla nesedí. A je tam ohromné množství problémů, nesedí ta čísla uvnitř jednotlivých zemí na to, aby se děla mezi zeměmi, mimo jiné už jenom definice samotného migranta se liší, ač já budu pracovat a teď se ukázalo, že byly tady záslužné akce, které vlastně standardizovaly datovou bázi a v současné době je poměrně tu značné množství analýz, které pracují s jakousi datovou základnou, která vznikla pod Světovou bankou a ta vlastně umožňuje pro jednotlivé země stanovit nebo stanovuje imigraci, emigraci a i vzájemné proudy mezi zeměmi. To je velmi záslužná věc, protože ta umožňuje nějakou analýzu i vývojovou a taky podmíněností. Takže to je velmi záslužná věc, ale objevila se teprve nedávno. A ta pracuje s velmi jednoduchou definicí, jaký OSM doporučuje, tedy za migranta nebo emigranta definuje toho, kdo jeden rok pobývá mimo svoji zemi, mateřskou, tedy jeden rok na hranice. Za imigranta zase jeden rok musí být
ten cizinec v té nové zemi. Takže to je velmi jednoduchá definice, ale zdaleka ne všechny země ji dodržují ve světě a nemluvě o Africe třeba, kde jsou země, které vůbec nemají migrační statistiky, protože tam prostě ta hranice je velmi problematická, navíc dělí třeba etnickou skupinu a tak dále. Tam je spousta problémů. No a proč je, a druhé před závorku jsem vyknul, proč nás ta migrace tak zajímá, proč je vzrušující a proč politici mimo jiné také jsou nervózní z ní, někdy jaksi optimisticky naladění, někdy obráceně, je, že ta migrace je poměrně mocná, ona totiž může měnit i při malých kvantitách za určitých podmínek může kvalitativně změnit struktury. A na jakoukoliv podstatě strukturu si ve společnosti vzpomenete, tak může být podstatně velmi důležitě ovlivněna migrací. Samozřejmě záleží na jakém měříkové úrovni, na jakém řádu, ale víte, že i u nás, například Karlovy Vary jsou fenoménem důležitým pro mezinárodní migraci, protože tam vidíte krásný příklad transnacionalizace ve stavu evropské třeba skupině imigrační. Vidíte SAPu třeba a okolí SAPu, kde zase je jiný typ imigrační skupiny. Ale to mluvíme o částech měst, někde jsou to celé regiony v jiných zemích, někde to jsou celé země. Tak, vůbec o čem mluvíme a zásadní rozlišení, které zase se neustále plete a jako dohromady. To rozlišení dvou základních typů migračních. Tak prvním tím typem je v podstatě, můžeme říct velmi zjednodušeně, já to pak ještě na těch čtyřech typech rozliším, ale ono těch typů je mnohem víc, ale to základní rozlišení je ekonomická a rodinná migrace. A to bude těch 232 milionů lidí, teď se zase vedete to velmi orientačně, to skutečně jenom ten řád sedí asi a 10 milionů sem, 10 tam, to opravdu tam nehraje roli. Tedy mezinárodních migrantů, těch, kteří pobývali více než jeden rok mimo svou mateřskou zemi, to je cca něco kolem 3% obyvatelstva. Mimo to, ale máme také migranty, a zdůrazňuji, jsou to také migranti, protože jsou velmi často delší dobu než jeden rok mimo svoji zemi, ale jsou to specifičtí migranti, tedy takzvaní političtí v tom nejširším slova smyslu. Já definuju to za chvíli, co se tím myslí, ale jsou to ta uprchlická celá žadatelé o mezinárodní ochranu a těch bylo za rok 2014 asi 69, pozor, to nebyli všichni, těch bylo díky 69 konfliktům asi 51 milionů, ale z toho pouze třetina zhruba byli ti uprchlíci nebo žadatelé o statut uprchlíka. Ti zbylí byli takzvaní vnitřně vymístění, no, to jsou takzvaní internally displaced persons, IDPs, zkrátce. To jsou ti, kteří museli odejít z místa svého bydliště, ale skončili někde ve své zemi ještě, jo? Neodešli za hranice, ale byli vytlačeni tím konfliktem. A to jsou dvě skutečně velmi různé kategorie, které se liší zásadně. Pokud nedojde k podvodům v uvozovkách, ten podvod je bohužel takový, že velmi často v minulosti a teď taky na to doplácejí ti opravdoví uprchlíci. Byl ten status uprchlíka zneužíván ekonomickými migranty. Byli to maskovaní vlastně ekonomičtí migranti, kteří říkali, ne, já jsem politický žadatel a já chci ženevský status. Ale přitom byli ekonomičtí. Takže je to trošičku degradovaný ten status. Bohužel pro těch, kteří si to zaslouží. A díváme se na ně teď obecně v tom vyspělém světě trošku zdespektem. To mimo jiné ale důsledek toho, o čem říkám. Ale ten zásadní rozdíl je, že toto jsou takzvaní, tady to je vynucená migrace, zatímco toto je dobrovolná migrace. Ty forced, vynucená migrace, to jsou ti političtí, kteří by jinak patrně nešli. Jo? Oni museli, nejsou mimo jiné na tu migraci připravení, ať už psychologicky nebo často materiálně, prostě museli náhle odejít z důvodu záchrany zdraví života a tak dále. Takže to je klíčová věc a u nás, všimněte si, politici mluví o tom, že teď mluví o uprchlících a najednou přeskočí a říkají, když vlastně u nás máme téměř 500 000 migrantů. Úplně skočí do jiné kategorie, přitom ty kategorie se velmi podstatně liší. V něčem jsou si podobné a v něčem se velmi podstatně liší. Většina mezinárodních migrantů jsou v ekonomicky aktivním věku. To je ta
naděje jakási, kde to trošičku nahrává tomu argumentu, že nám to vylepší tu demokratickou strukturu. To je pravda, aby byly vylepší. Ale ten efekt není ohromný. Já neřeknu, že je marginální, ale není takový, že by nás ovladil razantně. On nás trošičku ovladí, ale jak vám na konci řeknu, sdělím, tak nezachrání žádná imigrace nezachrání to, abychom nestáli. A to jsou jiné faktory ve hře. Co je důležité, je ten trend růstu. Podívejte, v roce 70 jsme měli 82 milionů, v roce 2175 a teď už ten máme přes těch 230. Co je důležité, za chviličku ukážu, že tady stabilita, mimo jiné to je jeden z těch mýtů, o kterém dál nebudu mluvit, ale že ta migrace jako ohromně roste, ono to tomu tak není, ona je poměrně stabilní. Oni rostou určité typy v té migraci, ale celkově to není tak úplně pravda, že roste významně. A cirka polovina tvoří ženy, to znamená, tady je téměř parita v tom globálním pohledu muži ženy. To už jsme tam měli, že jo, ekonomicky aktivní věk. Zopakuju, to jsem zapomněl, dobře. A tady je to, co říkám, za chvilku to ukážu ještě v jiných číslech. Podívejte se, tady to jsou proudy milionech po tady pětiletkách, šestiletkách vlastně, od 90 do 20. A podívejte, 41 milionů, 41 milionů roční proudy. Tam se nic moc zásadního neděje, naopak tady byl pokles. Takže se zdá, že jsme v roce 2010, samozřejmě už máme další této období, ale s tou vlnou teď, kterou máme, ale obecně, a toto se týká, teď mluvím o té ekonomické rodině, tam se nic moc zásadního neděje. Ale proč o ní mluvím? Protože když skutečně vezmeme absolutní ty čísla, tak to měřítko těch je 20-30 milionů a těch je desetinásobně víc, těch ekonomických a rodinných. Takže když někdo prostě bude mluvit o té lidské populaci, tak bude třeba říct ano, ale desetkrát víc mám jiného typu. A ten je patrně tedy důležitější ve smyslu třeba ovlivnění těch struktur. No a tady je to, co jsem říkal, podívejte, tady od roku 60 do roku 2000 a toto jsou relativní podíly vlastně migrantů na populaci, tedy pohybuje se to od těch 3 do těch 2,7, kolem stále 3%. Protože samozřejmě migrace roste, ale roste i někde rychleji počet obyvatel, tedy vlastně podílově se nic moc nemění. Ale co je důležité, podívejte, tady je průměrná migrační vzdálenost. To jsou právě ta data, která nám umožňují globální data podle zemí, standardizovaná, ta nám umožňují pohled, tedy Čajka a DHS toto udělali. A podívejte, co se stalo, průměrná migrační vzdálenost se zvětšila z 2900 km na 3600. To znamená, ti lidé se dávají do pohybu častěji na delší vzdálenost. Nejenom to, ale ještě je tady zajímavý trend, že totiž se nám zvětšuje počet těch emigračních zemí a naopak, tedy net emigration countries, podívejte se, to jsou země, které mají saldo záporné, jo? Tedy ztrácejí migraci. A ten jejich počet globálu se zvětšuje, zatímco net emigration countries se snižují. To znamená, jakoby se diferencoval ten zdrojový segment, a naopak se zcvrkával, tedy homogenizoval ty cílové země. To znamená, stále více lidí z více heterogenizovaných zdrojů se sestěhovává do méně zemí. Ty atraktivní póly se jakoby trošku zužují. Právě na úkor ty některé migrační cesty migrační. Takže to je taky docela ještě důležité sdělení. No a teď je tady taková hezká, to ukazuju, protože toto vyšlo Science, což je Nature, ne, Science, myslím. To je článek dvou Rakušanů, kteří zase na bázi těch dat srovnatelných ukázali, a teď proudu mezi těmi zeměmi, vlastně ukázali, jak to ve světě běží, ve vztahu cíl-zdroj. A tady vidíte v tom Ačku jsou toky 90-95, Bčku 2005 až 20,
C-čko je stock data od roku 99, stock a flow data, ještě vysvětlím. Flow data je tok, tedy ten proud, který míří. Když za rok se přestěhuje tolik a tolik lidí z Ukrajiny do Česka, tak to je tok flow. A v Česku pobývá tolik a tolik Ukrajinců, je stock, stock data. Jo. No, takže tady vidíte, a já to ukážu možná na tom druhém obrázku, ještě budou jiné věci, ale tady je, nevím, jestli to můžete přečíst, špatně, tak to vám nechám, já si tu prezentaci budete mít k dispozici, ale hezky to ukazuje buď na tu jako homogenitu toho vztahu, anebo heterogenitu. No, já to ukážu tady, to je možná lepší. A tady se podívejte, tady to pěkně. Tady je to hezké, tady je ta Evropa, podívejte, toto je Evropa, rozdělená na sever, tady je severní Evropa, západní Evropa, jižní, východní a to už je střední Asie, tamhle severní Amerika. Podívejte, jak jsou ty proudy diferencovány, ta variabilita je vyšší, tedy ta vnitřní diferenciace těch proudů je mnohem větší v Evropě. Jinými slovy, do Evropy a z Evropy se chodí z rozličných míst a do rozličných míst. Zatímco třeba severní Amerika, podívejte ten vztah na střední Ameriku, vlastně drtivá většina Středoameričanů jde do severní Ameriky, do Spojených států, drtivé většině částečně do Kanady. Podívejte, jižní Amerika, jak směřuje do jižní Evropy, to ten poměrně významný proud. Samozřejmě i do severní Ameriky a částečně tady uvnitř severní Ameriky. Podívejte na subsaharskou Afriku, tam jsou významné proudy uvnitř toho kontinentu. A jeden ze závěrů je, že vlastně Afrika se s tou výjimkou teď současného dění vlastně nedala ještě do pohybu. Afrika se nedala, ta se teprve teď dala do pohybu. To ukazuje velmi hezky právě, vidíte, toto jsou vnitřní pohyby. A toto je pohyby ven, které nezabírají zdaleka, ten podíl je malý. No a tady vidíte, západní Asii, jižní Asii, zase vztah západní jižní Asie významný. Je to hezký, trošku to chce si prostudovat, ale není to na první pohled všechno evidentní, ale je to hezké znázornění hezká peníze. No a tady ty závěry, tedy to prostorové rozložení, jak to vypadá. Afričtí migranti ze subsaharské Afriky, nejvýznamnější v rámci kontinentu, migrují hlavně uvnitř Afriky, hlavně do kteří stanovili Burkina Faso a Guinea Bissau. To jsou ty, řekněme, jednotlivé země důležité. V tom největší migrační tok z západní Afriky jde do západní Evropy. Migrační toky z Asie a Latinské Ameriky mnohem více prostorově koncentrovanější než migrační proudy z Evropy. Emigranti z jižní a jihovýchodní Asie směřují do západní Asie, severní Ameriky a v menší míře do Evropy. Migranti z Latinské Ameriky téměř výhradně migrují do severní Ameriky a jižní Evropy. Naopak migrace z a do Evropy je charakteristická mnohem diverzifikovanější proudy do a z vlastně všech dalších regionů světa. A ještě je tady důležitá poznámka, že právě ty dlouhé migrace, tedy migrace na dlouhé vzdálenosti, se stávají významné a stávají se významné, protože se z nich méně lidé vrací. Tady je v té geografické vzdálenosti, když se přestěhujete z Česka na Nový Zéland, tak ta pravděpodobnost, že se vrátíte, je menší, než když jste ve Švýcarsku. No a teď tady je to trošku jinak jako ukázáno, ale zase velmi důležitá informace. Ten jeden mýtus je, že vlastně tady dominuje ta migrace z chudého jihu do bohatého severu. Když se podíváte, tak to je ta migrace jich sebe. A ta je 40% celkového objemu do těch migračních toků. Mimo jiné, jich migrace reprezentuje 33%. Tedy ten rozdíl není až tak veliký. To znamená, existují velké migrační pohyby uvnitř toho jihu, uvnitř toho méně vyspělého světa. Stejně tak, ale už trošku podstatněji, existují významné pohyby v rámci toho bohatého světa. Sebe 22% toho objemu. No a je tady ještě sever jih migrace, která je zatím velmi malá, je 5%, ale je důležitá. To souvisí především s tou ekonomickou globalizací. No ale problém, ten Dybel to ukazuje, že tady je problémová kategorizace, třeba chybí východ a mohli bychom to diskutovat a problematizovat to, ale je to, myslím, jednoznačně to ukazuje, i když ta čísla zase nemusí být úplně přesná,
na tu důležitou vlastně, nechci říct rovnováhu, ale nedominanci toho jednoho směru. Toto je z Wikipedie jenom ukázka, plus to jsou saldo migrační, mezinárodní migrace plusové. Modrá, zelená je kolem nuly a to jsou ztrátové země, ty hnědo, oranžové. Tedy ukazuje to, je to z poloviny 2006. Teď se to asi trošku změní, ale ten základní model prostorový tam bude fungovat. Takže to jenom, už je to ale staré, takže bych na to moc nekoukal, ale je to důležité proto, tady ještě starší a to ukazují proto, že chci ukázat takovou tu stabilitu těch migračních proudů. Že na těch migračních proudech, tedy těch tradičních ekonomické rodinné migrace, si se vlastně po posledních 30-40 let až tak moc neděje. Takže podívejte, tady ta gravitace, to spádování z Jižní Ameriky a Střední Ameriky do Severní Ameriky, tady ta Asie jižní do toho Perského jižní a jihovýchodní, hlavně do toho Perského zálivu. Evropa celá, tam se změnila ale situace Rusko, tedy některé změny byly významné, například Rusko. Rusko je v poslední dobou velmi atraktivní. Stejně jako Turecko se stává, to jsou dvě takové změny veliké. Austrálie zase přitahuje a celá ta oblast této Asie, Japonsko, Austrálie a pak to Tichý oceán zase do Severní Ameriky. Takže to jsou ty tradiční póly rozvoje. Tady vidíte 90. léta a zase to, co jsme si řekli, platí. Vidíte uvnitř kontinentu některé důležité pohyby, ale ty zásadní, celá Evropa, zase Perský záliv, toto jde do Kanady, Ameriky, Severní, zase Severní Amerika. A tady se trošičku změnila ta situace, ta Jižní Amerika se mnohem výrazněji v současné době napojila na tu Evropu, na ty jižní evropské země. Tady vidíte ještě to rok 70 až 2000, zase trošku detailnější pohled. Tady byla jedna změna, kdo uvládne změnu, jedna důležitá země se teď už ten obrázek bude blížší, než byl před třeba 15 lety, co se stalo před 15 lety a změnilo to jednu zemi. Teď už zase se to navrátilo, ale kdybychom ten obrázek měli před 10 lety, tak bude úplně jiný. Prosím? Kuba. Kuba tady je pořád, myslím. Tam teď byly nějaké změny, ale je to Argentina. Ano, co se dělo s Argentinou před 15 lety, víte? Tam hezky ukazuje právě na to, jak migrace reflektuje socioekonomické mimo jiné podmínky. Tam Argentina zkrachovala vlastně, že jo, a byl ohromný odsun z Argentiny do právě Španělska, Itálie, částečně Portugalska, do té jižní Evropy. A jak se situace normalizovala, stabilizovala, tak zase jsou návraty. Mimo jiné, teď se zase Španělé stěhují paradoxně do zemí. Jo, za prací jezdí do Jižní Ameriky. Tak jenom to ten signál, jak migrace naznačuje vlastně ty podmínky socioekonomické. Samozřejmě i politické a geopolitické. Tady je Afrika, tradičně, samozřejmě teď už je to jiná ta situace, úplně sever byl. Bohaté země, póly atraktivity migrační, a to byly jich a sever v té Africe především. No a tady zase to území detailněji, tedy tady hlavně Indický oceán a to Tichomoří. Takže, no a teď se podívejme na, toto jsou data ne úplně tak nová, ale v migraci, když je něco 5 let starého číslo, tak to není tak špatné. Tam to zpoždění prostě v těch statistikách je vždycky 2 roky minimálně, takže toto ještě není tak špatné. Tak podívejte, toto jsou vlastně nejatraktivnější země světa měřeno absolutním počtem imigrantů na jejich území. Takže to jsou Spojené státy, podívejte, je to značené 43 milionů migrantů. Tedy migrační populace, tedy včetně to jsou ty foreign born, tedy ti, kteří získali občanství. Rusko, podívejte, druhé, Německo a tak dále.
Francie, tam Austrálie, Indie, na tom na té špici. Španělsko velmi rychle. Španělsko na počátku 90. let jedna z nejmigračnějších, na počátku 2000 dekády. Tady je procentuální, tady samozřejmě to je podíl cizí populace na celkové populaci země a tady samozřejmě vévodí malé země, kde ten podíl naroste velmi rychle a podívejte, to jsou především země, tedy ty ministáty a země Perského zálivu, kde pracují vlastně jenom cizinci, domáci, si užívají práce. Můžu se jenom zpomínat, Rusko, to je díky přílivu hlavně z těch bývalých sovětských. Ano, jeden z bývalých toho hlavně, ale je tam i Čína, ale hlavně je to bývalý sovětský svaz. Tam ten potenciál jsem mluvil až o 30 milionech vlastně Rusů mimo Rusko, ano, přesně tak. No a tady jsou, to je ještě, jo, pardon, to je nějaký email, teď je ten opak, tohle jsou hlavní emigrační země. A podívejte, když jsme mluvili o Spojených státech, tak kdo jde do těch Spojených států, Mexičané, kde 12 milionů, tedy emigrantů má Mexiko, hlavně Mexika, Indie, Rusko, Čína. Odhaduje se, že dnes tady jsou třeba Číňanů 35 milionů zahraničí, ale i třeba 7 nebo 8 milionů Filipínců, třeba relativně Filipínci jsou vůbec největší komunitou zahraničí. No a takže tady vidíte ty země, zase Čína, Ukrajina, Bangladeš, Pakistan, ale i Velká Británie. Mimo jiné teď poslední trénu, poslední. Kam se stěhují Britové? A jací Britové. Tak je to, tam jsou hlavní ty dva segmenty. Budou to tedy vysoce vzdělaní, kteří budou v Spojených států hlavně, ale pak to budou seniori a ti jdou do jižní Evropy. To znamená, to jsou ty Malorky a Portugalska, Španělska, Itálie. No a teď, protože jsem geograf, tak mám rád tu prostorovou stránkově si taky jenom tady ukážu milion, která je důležitá. To jsou města s milionem a více foreign-born populace. Vidíte, dominuje jednoznačně tam Spojené státy a pak to jsou tedy částečně Perský záliv a z Evropy pouze Londýn, Moskva, Paříž. Tady to vidíte, ta dominance z Severní Ameriky je jednoznačná. Tam Toronto zatím kanadské. Tady snížíme na 500 000, protože tam vlastně nic moc se neděje, jenom se zahustí to, kde už jsme to měli. Austrálie tam tady vyskočí a pár tedy asijských. No a tady jsou nad 100 000, podívejte, a zase to zůstává. Afrika v podstatě minimální, Jižní Amerika minimální z hlediska těch počtu. A i ta Asie vlastně hraje roli. A tady to je relativně populace tady ve městech se čtvrtinou a více cizinců. Takže nic překvapivé, ale je dobré si to uvědomit. Ale byli si třeba Hongkong. Tak, teď se dostáváme ke kontextu. Teď něco blíže. Půl hodiny zase umám. Globalizace, kontext. Proto vysvětlení, proč ta mezinárodní migrace teď najednou se o ní začalo mluvit, už jsme řekli, že ona vlastně zas tak v té nedávné minulosti nevyskočila. Mluvíme znova, opakuju, o té ekonomické a rodinné, ale co je důležité, ona změnila některé své rysy a změnila je díky globalizaci, která vlastně umožnila to, že se ten svět mimo jiné smrštil. A ta globalizace začala ekonomickou globalizací a to je ten nový režim pracovní, kdy mluvíme o subkontraktování, využívání levné pracovní síly v zahraničí.
to znamená výroba určitých součástek, respektive i celé i zboží celého mimo toto jádro, že jo, a dovozy, respektive třeba smontovává se to doma, ale vyrábí se to v tom málo na platy náročné státy. Takže ta globalizace a naopak výjezdy je třeba tam zajet, vyučit, přeučit někoho, vyškolit, kontrolovat, dovážet náhradní díl. Tím to začalo, ta ekonomická globalizace, a potom se to přeneslo do dalších doby. K tomu té mobilitě nebo k té náladě, která podporuje mobilitu, samozřejmě přispívá ta dualita mezi tím rozvojovým a rozvinutým. Víte, že na to data jsou a ukazují jednoznačně, že ty nůžky se neuzavírají, naopak. Sice to neznamená, že chudí nebohatnou, oni bohatnou, ale bohatí bohatnou rychleji. Takže ty nůžky se neuzavírají. To zprošťování světa je způsobeno také levnou dopravou. Víte, že vlastně je to levné. I ta letecká je stále levná. Takhle se to relativní, co je levné a co ne, ale je to levné. A informační revoluce, ta důležitost toho, že můžete vidět díky internetu, díky Facebooku, e-mailu, můžete se spojit s kýmkoliv na druhém konci světa bez problémů, můžete se informovat o tom, můžete vidět, jak to tam vypadá. To všechno hraje roli. Další důležitou roli je, nebo další důležitou skutečností je slábnoucí role státu v tom řízení migračního procesu. A to je díky několika věcem. Za prvé je to díky tomu, že země nebo ty státy decentralizují tu organizaci toho migračního procesu. Jestli jste si všimli, Česko teď připravuje nový integrační program, který má na starosti Charita, dominantní subjekt, což je trošku zvláštní podle mého. Nicméně vlastně stát se dobrovolně zbaví o té starosti, on vlastně zaplatí ten subjekt a ten mu to všechno vlastně zařídí. To znamená, sice si podrží tu jakousi organizační stránku věci roli, ale ztrácí to jako do jisté míry tu flexibilitu a tak dále. To řízení migrace předává vlastně dál. Nepředává se jenom dolů, ale předává se tam moc nahoru. Víte, že ta diskuse teď na evropské úrovni Bruselu, jak to, že tedy, jak jsme harmonizovali azylovou politiku, a tak harmonizovali jsme ji, nebo neharmonizovali jsme ji. Takže některé ty kompetence se vztahují, je tady známý seznam bezpečných zemí, že celé Evropské, tím pádem bude jedna regule, která řekne něco a všichni to budou dodržovat. Zatím ten problém je, že to moc nefunguje. Běží to dvojkolejně, mimo jiné třeba readmisní dohody se podpisují jak na úrovni Bruselu, tak na úrovni individuálních zemí. To nás tam bilaterálně podepsaná i potom Bruselem. Takže to moc nefunguje, ale jeden trend tady je. A růst významu mezinárodního práva, to je další důležitá věc. A podívejte, dnes to, ta Ženevská konvence třeba diktuje mnohé. Jsou další konvence, které, když podepíšete a zavážete se, tak mají přednost. Mezinárodní právo má přednost na domácím právu. Tedy vy ho musíte dodržovat a taky ty vyspělé a demokratické země a právní založené na právu to respektují. Tedy opět ztrácíte tu možnost, mnoho vlád chtělo jednat a byly zadrženy právě tím, že se řeklo pozor, tady je mezinárodní dohoda, vy nemůžete vyhostit. Změny, které jsou ve hře, ta realita se vyvinula a jsou tady dvě změny, na které chci upozornit především. Je to zkracování pobytu v rámci migračních pohybů. To, co dnes považujeme za mezinárodní migraci, a nikdo o tom nepochybuje, to jsou ukrajinští pracovníci u nás. Před 30 lety by nikdo nepovažoval za migraci, protože to jsou několika měsíční pohyby. Mimo jiné neodpovídají té definici, že jo, to není rok. Oni jsou tady půl roku, potom jdou na měsíc domů, jsou tady v létě, na podzim, ale na zimu a na svátky zase odjíždějí domů. To znamená, je to cirkulační forma, transnacionální, typická. To znamená, to dříve nebylo, to je nový trend. A ta druhá věc je zvyšování různorodosti migračních typů. Těch typů, které teď máme, zase souvisí to s tou nabídkou, která se rozevřela, ten vějíř příležitostí mimo jiné,
A těch je někdo uvádí 20, někdo 30, někde se prolínají. Jsou to ale i tedy ty klasické typy, pracovní migranti, ukrajinská cirkulační migrace, ale třeba je to i adopce dětí, to specifický typ. Jsou to studenti, jsou to misionáři, to jsou velmi specifické, jsou to sportovci, to jsou velmi specifické kategorie a jsou to zahraniční migranti. No a pak je tady ta změna, je jakýsi dramatický, já jsem to nazval dramatický ráz migrační scény. To je to, co se děje, podívejte, to není způsobeno jenom politickými věcmi, převraty nebo občanskými válkami, ale i environmentálními záležitostmi, jako tajfuny, zemětřesení, to všechno způsobuje pohyby obyvatelstva. A ta scéna se skutečně dramatizuje. Když se podíváme na to, v jakém časovém odstupu tyto unikátní a velmi dramatické situace přicházejí a jak masivní jsou, tak tady je dramatizace. Takže to jsou důležité změny, které jsou na řadě. Můžete, ano. Chtěla jsem zeptat, jestli když se vlastně sleduje ta politická migrace, jestli když je třeba ještě jako příčinou nějakých politických rozkolů v téhle zemi, třeba environmentální problémy, jestli to jakoby... Ano, to se upozorňuje. To je třeba ta věc jako severoafrická, kde to arabské jaro se také píše a zjišťuje, že bylo způsobeno dlouhodobým suchem, které umocnilo tu nervozitu. Urychlilo vlastně ten proces revoluční. Ano, to je vlastně, to se zaznamenává. A my víme, jak za chvíličku ukážu, že tam ty faktory, to naráží na faktorost. Ano. V těch podmíněnostech a hodnocení toho migračního procesu jsou další důležité věci, a to je filozoficko-metodologické pojetí. Na to vás chci upozornit, že jako učitelé, nebo viděl jsem váš seznam, že tady hodně učitelů, nejenom pro učitele důležité, ale je dobré se podívat, nebo vědět, nebo rozpoznat, z jaké perspektivy to daný autor píše. Protože, a teď je tady takový paradox, budu mít stejné dvě země, stejný proud mezi těmi dvěma zeměmi, a budu mít dva analytiky. A vy zjistíte, a necháte vypracovat zprávu, vy zjistíte, že každý došel k úplně jinému závěru, ač měli stejná data. Čím je to způsobeno? To je způsobeno tím, že ta jejich perspektiva vidění té reality, jeden bude neoklasický jako liberál a druhý bude historický strukturalista. A jeden vám bude tvrdit a dospěje k závěru, mimo jiné využije čísla a dospěje k názoru, že migrace je pro všechny v té hře pozitivní, nevím, pro zemi s druhou cílovou i toho migranta. A druhý ten historický strukturalista zjistí, že to je šílená věc a že díky té migraci se vykořistuje ta zdrojová země a že jedině, kdo získává, je země cílová, ale migrant a země zdrojová ztrácí. Takže to nemůžeme říct, kde co je špatně nebo co je dobře, ale musíme si uvědomit, z jaké perspektivy a jakého filozoficko-metodologického pojetí je ten zastánce toho, respektive ten pisatel nebo ten analytik. Jo? To je důležité. A znovu opakuji, pravdu mohou mít oba dva něčem. To je důležité, ale si uvědomit, že abychom nebrali ten jeden přístup jako jediný možný a jediný správný, to by bylo špatné. Za druhé věc je politikum, ve hře politikum, co se tím myslí, to vidíme velmi dobře teď. Není, ač bychom třeba, ten problém není odborný, ale mnohem politický, kdybychom našli řešení, po odborné stránce možná, ale to není možné aplikovat, protože je to politikum. Ve hře jsou jiné faktory, a to politické, které nedovolují některá opatření prostě uplatnit, nebo je posouvají úplně do jiné role. Vemte si třeba Turecko a dojednávání s Tureckem, že jo, jak Turecko pomůže Evropské unii. Tam prostě Turecko si diktuje své podmínky, protože si je vědomo důležitosti. Jaký je velký hráč v té hře a třeba tady není možné mít nějaký racionální postoj, ale musí se třeba ustoupit, nebo se, já neříkám, že se musí, ale ustoupí se z důvodů prostě politických. Protože nemůžeme zase to Turecko někam vysadit úplně jinak, my si ho potřebujeme podržet a my potřebujeme, aby nám teď pomohlo a je to prostě hra, je to politiku.
Mimo jiné to politikum vstupuje i do migračních dat. Ví se, že třeba, když máte, když země je enormně emigrační, co bude dělat se svou migrační statistikou? Když je nadměrně emigrační, co se bude snažit? Ano, bude trošku skryje někde ty čísla, ta čísla vysoké, nebude chtít zdůrazněvat, že je tak hodně emigrační. Naopak, když budete mít starostu a bude určitý systém rozdělování financí a starosta bude mít přihlásit migranty, co se bude snažit udělat. Navýšit zase. Proč? Protože dostane víc peněz. Já neříkám, že musí falšovat věci, ale může v rámci třeba možností tam někoho zařadit a uvést to, nebo to nemusí zařadit. Prostě tam asi možnosti budou a taky se tak děje. To je pragmatická hra, která ale komplikuje analýzu mimo jiné. No a důležitá věc je trojka, která je zase klíčová. V podstatě my si musíme říct a určit, zda ten proces je spontánní, zda běží spontánně, respektive neorganizovaně. A je to unikátní záležitost toho jedince nebo té domácnosti, která někoho vyslala nebo je v pohybu, anebo je to řízeno a organizováno. No a dneska drtivá většina těch pohybů jsou organizovány. Je to řízený proces a na různé úrovni, ať už ohromnými převaděčskými skupinami nebo jedním člověkem, jedním, který někoho zaměstná, respektive organizuje, má svého migranta, kterému organizuje práce a vybírá za to veliké peníze, ale zařizuje mu spousta dalších věcí. Jo, takže tohle je hrozně důležité a ovlivňuje to samozřejmě pak i charakter té migrace. Hlavní motor pohybu, uspokojování lidských potřeb a významný vliv informace a informovanosti. Tady chci zdůraznit, že to, proč se člověk hýbe, je zcela přirozené. Mimo jiné geneticky to máme zakódováno v sobě. Pohyb je zcela normální součástí a migrační pohyb lidského chování. Právě upozorňuje švédská škola, která zkoumá, proč se lidi nehýbají. Obráceně. To je nenormální. Nikoliv, že se hýbeme, že studuje migraci, ale studuje se, proč se lidé nehýbají. Tedy je to zcela přirozená věc a člověk uspokojuje své potřeby tím pohybem. Mimo jiné od ekonomických až po sociální. Když se podíváte na seznam sekundárních lidských potřeb, kterých je kolem 10, 12, tak třeba 4 jsou tam evidentně spjaty s migrací. No a významný vliv informace a informovanosti, o to jsme se zmínili na začátku, že když se to mnohem zlepšilo, to je ta důležitost toho, zda jste schopni zpracovat tu informaci a zda ji vůbec máte. No a teď jsou tady determinanty, já jsem tady nadefinoval 7 základních motivů migrací. A teď jenom velmi stručně přiblížím. Každý ten, nebo většina z těch motivů má svůj push a pull, co to znamená. Push tu stránku, která vás půjdí ven, tu negativní a tu pozitivní, to je ten opak. Takže vysoká životní úroveň, nabídka pracovních příležitostí, socioekonomické zajištění, sociální jistoty, to jsou všechno plus ekonomické faktory a minus jejich opak. Není práce, není plat, nízká mzda a tak dále. Politické faktory tady zařadíme všechny na nejširším slova smyslu. To jsou ty tenze nebo napětí na bázi střetů náboženských, etnických, ale je to i nedodržování lidských svobod, celá ta dvojka. Trojka, demografické faktory. Půl je, co bude půl demografický? Nebo push je snadnější, co je push? Co je demografický push? A výší se počet obyvatel. Ano, tedy ano. A tedy když máte ten přelidnění, jinými slovy ano, a nemožnost mimo jiné uplatnění, takže to je push a pull bude naopak. Máme my pull migrační demografické. No, my začínáme mít také už. Ano, ten prostě nedostatek mimo jiné některých věkových kategorií, pracovních pozic a tak dále. Tady to je problematičtější, protože tomu se ještě dostanu. My nemusíme taky zaplnit lidmi pracovní pozice, my je můžeme budoucna zaplňovat roboty a další technikou. Ekologická situace. Netřeba zmiňovat, už jsme se zmínili. Environmentální katastrofy, ale současně na druhé straně
příjemné, stabilní environmentální prostředí. Psychologické faktory, je to všechno pozitivní, respektive v nás zakódováno a není to nic abnormálního. Máme to všichni, ale někdo to má víc. Jsou tady nomádi třeba, kteří to mají úplně, to kočovné národy, kteří prostě kočují celoživotní. Migrační politika, to je nástroj, který je často kritizován, že nefunguje, ale on někdy funguje. A za určitých okolností je docela účinným nástrojem, tedy regulování migrace. A následování rodinného příslušníka, to je velmi specifický, ale velmi důležitý, mimo jiné. Teď vidíte, teď nám jdou ti prchlíci a poté přijdou jejich rodinní příslušníci, protože to mají právo, pokud získají azyl, tak oni některou tu formu mezinárodní ochrany, takže i ekonomičtí migranti mají své rodinné příslušníky. A máme sjednocování rodin mimo jiné a vytváření rodin. Víte, kolik třeba ve Spojených států to tvoří podíl všech migrantů? Nejenom Spojené státy, v těch vyspělých zemích je to klidně 60, někdy 70%. Takže to jsou ohromně důležité věci. Jo. Tak teď si představte, uvedu ten příklad. Maroko máme a máme vesnici na kraji Sahary, kde není žádný podnik, žádná možnost být zaměstnán, natož podnikat sám tam, byste tu službu nikomu můžete ji nabízet, ale nikdo ji vám nezaplatí. Máme tam střed dvou klanů etnických, máme tam boom, vysokou fertilitu ohromnou, máme tam 5 let sucho, jsou to potomci nomádů, Francie vyhlásí imigrační politiku a už tam mám 2 strejdy ve Francii. Tak všechno to působí dohromady a nemůžeme se vůbec divit, všechny faktory jsou ve hře a že ti lidé z toho Maroka tam jdou. Tedy důležitá věc, multifaktorová ovlivněnost. Někdy já nedovedu, ale ani ten migrant někdy nedovede říci, co je vlastně tím primárním důvodem. Jo, ale velmi často to jsou ty dva první, ty politické nebo ty ekonomické. Takže to je docela důležité zjištění. A teď jsou tady hlavní typy, které, to je velmi zjednodušující. Pracovní migrace, trvalá dočasná, sjednocování rodin, to jsou ty dva klíčové v tom. Uprchlíci, rozličné statusy ve hře, nelegální migrace, neoprávněné ekonomické aktivity. Toto necháme úplně stranou, ale abyste viděli, jak to zpochybňuje zase ta čísla, protože my ve všech těch číslech nemáme nikde, i když někde je odhadují na těch dále, ale minimálně neoprávněně fungující migranty v těch zemích. Víte, kolik je odhad ve Spojených státech, že migrantů, kteří mají něco v nepořádku, ať už pobytový status nebo pracovní. 11 milionů. V Spojených státech, nebo samotných v Spojených státech 11 milionů. V Evropě se odhaduje teď podle ty poslední odhady kolem 4 až 5 nebo 6 milionů. Tak, tady jsou ty typy a tady jenom jsem uvedl, to jsou čísla asi 5 let stará. Podívejte, tady jsou high skilled, low skilled a to jsou odhadované roční toky v milionech, abyste viděli. A tady jsou leading source countries a leading recipient countries. To jsou zdrojové a cílové země, jo? Toho typu vždycky. Takže family, podívejte, ročně je na cestě 1,7 milionů migrantů a hlavně z Mexika, a zdrojové Filipín, Čína, Indie, Vietnam a jdou hlavně do Spojených států, Kanady, Velké Británie, Austrálie, Francie. Takže takhle máte ty jednotlivé typy a tady je počet odhadovaný za ten rok. To jsou odhadované roční toky. Takže vidíte, zase ti hráči jsou na té zdrojové, ty nejdůležitější hráči na té zdrojové a cílové jsou, se opakují vlastně. To jsou ty Indie, Číny, Mexika a tam ty Ameriky, Velké Británie, jo, ty, to se opakuje, Německa, Francie, vidíte v různých typech. No a teď jenom pár slov, ještě už jsme řekli k těm uprchlíkům, ale ty jsou důležitý proto, že sice jsme řekli, že nejvíce těch migrantů je, nebo více těch migrantů bude v tom rozvinutém světě a pocházející hodně z toho málo rozvinutého, ale když vezmeme tu uprchlickou globální populaci, tak tam 80% zůstává v tom regionu, protože tady respektují tu migrační tradici a pravidelnost, nejvíce migrantů přestěhuje na nejkratší vzdálenosti. To sice odpovědět tomu, co jsme zjistili, to je rodinné ekonomické, ale tady to jasně funguje. Ti lidé jdou, a to jsou ty tábory mimo jiné v Jordánsku, v Turecku,
Libanonu. Jo, to je na okraji prostě té zóny, ze které oni museli odejít, třeba u té běžovecké. Prostě zůstávají na kraji jiné země a čekají, až se ten konflikt uklidní, respektive také myslí si, že mají pod kontrolou, alespoň se mají dům a pošlou tam rodinného příslušníka jednou za měsíce podívat, zda, co se děje, protože nám zkouší být v kontaktu. No a teď rychle zisky a ztráty, já musím zrychlit. To je podstatná věc, myslím opravdu, uvědomit si, co nám ta migrace přináší. Tady nemůžeme říkat, že migrace je jenom pozitivní a současně nemůžeme říkat, že je jenom negativní. Nic není černobílé, za chvilku vám ukážu ty mýty. Tedy má to svou stinou i pozitivní stránku. Problém je, že to hodnocení závisí na mnoha faktorech, které jsou ve hře. Tady jsem uvedl některé z nich, já už to rychle přejedu, musím zrychlit, a rychle ty výhody. Z pohledu migranta, rozlišil jsem to na pohled migranta, pohled zdrojové a pohled cílové země. Prakticky vždy výhodné výma uprchlíku a vykořisťování. No logicky, jinak jsme migraci neměli. Prostě člověk je to racionální ve většině a kdyby ta zkušenost byla negativní, tak prostě by to nebylo výhodné pro toho migranta, tak by jsme neměli ty migranty. To je zcela jednoduché, to je jasný důkaz. Oni by nechodili, když by to byl horší ten stav pro ně než předtím. To by opakovali jednou, dvakrát, ale po třetí ne. Z pohledu emigrační země. Redukce nezaměstnanosti, úleva sociálnímu systému, redukce finančních a sociálních nerovnoměrností a remitence. To je ohromně důležitá věc. Posílání peněz příbuznými domů, rodina, remitence jsou složitější, ale velmi jednoduše řečeno. Pro některé země jsou skutečně klíčové vůbec k přežití té země. Z pohledu imigrační země zisk aktivní pracovní síly, doplnění mezer na trhu práce, zisk vzdělaných obyvatel a obohacení novou kulturou, včetně nových přístupů. Tam je důležité, že jo, získáte někoho, kdo jde na to jinak, na ten problém, a řeší ho jinak. Zajímavý. Mimo jiné Spojené státy od roku 1990 už mají takzvané diversity, že jo, můžete do loterie se přihlásit a získat zelenou kartu, jsou na to kvóty a ty kvóty jsou dělány tak, že kvóty jsou největší pro ty země, ze kterých mají Spojené státy zatím málo obyvatel. To znamená, oni cílevědomě diverzifikují svoji populaci, což řekněte nějakému nacionalistu. Takže to je pravda. Ztráty, nevýhody. Z pohledu migranta, častá se, jak jsme zmínili, různorodá diskriminace migrační. Je pravda, že to je pro ně výhodné, ale je to relativní výhoda často a oni trpí v mnoha směrech, jsou diskriminováni z hlediska práce, pracovních podmínek, výše platu, to se tam ta diskriminace skutečně je a to je prokázáno ve většině, zvlášť těch nízko kvalifikovaných. Z pohledu emigrační země, nevýhodné využití remitencí, ty jdou většinou do spotřeby, nejdou do investic, to je nevýhoda trošku, někdy velká těch remitencí. Nicméně kultivují život těm rodinám, ale chtělo by to, aby byly posunuty pořád výše. Růst závislosti na importu, růst polarizace ve společnosti a ztráta ceného lidského kapitálu. To je to nejhorší v tom smyslu, že ti, na které byste měli doma spoléhat, že vám pozdvihnou tu úroveň té společnosti, tak vlastně odejdou. To jsou ti, kteří by měli táhnout tu společnost. Mimo jiné to, že emigrují, to je kvalita, už jenom prokázat, to je odvaha, jako dát se do toho pohybu, to je selektivní proces. Už to samo ukazuje, že ten člověk je svým způsobem statečný. Z pohledu imigrační země, nebezpečí zpoždění strukturálních změn, to je veliké nebezpečí vyspělejších zemí, které, když se začnou spoléhat na levnou pracovní sílu imigrantů, tak krátkodobě získají, ale dlouhodobě mohou velmi ztratit. Rostoucí závislost některých sektorů ekonomiky na migrantech, vezměte si paříč počišťovací služby. Ve Francii automobilový průmysl, stavba silnic, to jsou všechno imigrační posty práce. Možný růst antiimigračních nálad, to je samozřejmě nebezpečí zase imigrační země. Tak, teď rychle ty mýty. Mezinárodní migrace je jednoduché téma. Kdokoliv je může řešit a vyřešit. Každý jsme někdy migrovali, tedy méně z nás mezinárodně a uvnitř země, tak to bychom mohli mluvit o mezinárodní migrace, to bude tak odlišné. No a to je právě ten omyl. Je to komplexní záležitost ovlivněná mnoha faktory. A
právě na první pohled ta jednoduchost je velmi komplikovaná. A je to skutečně dosti. Studium mezinárodní migrace je problém z těchto důvodů. Mýtus 2. Mezinárodní migrace může být velmi dobře řízena, dokonce tak, že imigrační toky lze zastavit, organizovat podle našich vzájemných potřeb. No tak to je úplný mýtus. Mnoho aspektů minulé a současné reality ve světě jde proti této proklamaci, tedy globalizace, volný pohyb zboží, kapitálu, myšlenek, integrace, liberalizace světové ekonomiky, šíření tzv. Západní liberální doktríny. My tam vlastně šíříme tu doktrínu a ta se líbí, že? Tak vlastně my lákáme ten svět k nám. Doméně vyspělých transnacionalizace pohybu, levná mezinárodní doprava, informační a v návaznosti, technologická informační revoluce, závazky v rámci mezinárodní legislativy a poptávka po té pracovní síle, cizí, levné, zahraniční. No ale co je důležité, a tohle kladu velký důraz. Otázka zní, to je pokračování toho mýtu. Zda ten proud, který teď máme běženecký, jako je přechodní, nebo je to výjimka, a zdá se, že to nemusí být výjimka, ale může to být pravidlo. A teď říkám, proč ve shodě s Nehásem především. Tomu se věnoval Skeldon a Zelinský, částečně k tomu jeho transition theory. Ale co je tady klíčové? Tady je klíčové, že migrace se zintenzivňuje s rozvojem. Jo? S rozvojem té země, socioekonomickým rozvojem. A když si uvědomíme, tak teď, co se děje, to je politický rozvrat, občanská válka, tedy jsou politické důvody. Ale většina těch afrických zemí ještě nezačala se skutečnou socioekonomickou transformací. A ukazuje se, že ta pravá migrace, ta intenzivnější migrace mezinárodní, roste, jak ta země teprve se začne vyvíjet. To znamená nikoli ty nejchudší země. Ale ty země v určité fázi, a teď v té střední fázi toho vývoje. To je jasné, protože, a záleží to tady hlavně na těch ambicích, a na schopnostech, které vy můžete, vlastně vy uvolníte ten potenciál až v té fázi, kdy se dostanete do určité fáze toho rozvoje. No a teď ten argument je, že samozřejmě to ještě nepřišlo, takže až to přijde, tak ten důvod, teď je politický, ale pak přijdou ty socioekonomické důvody, požene prostě tu Afriku mimo jiné. Požene ty migranty ven z těch zemí hledat tu příležitost někde jinde. A to skutečně se zdá být potvrzeno zkušeností z minula. Ty analýzy mnohé toto naznačují. No, takže to je jenom odpověď na to. Ono to jde postupně, mimo jiné, nejprve toho využívá, nejprve se to týká vnitřní migrace, nejprve je to jako předstupeň migrace z venkova do měst. A potom jsou to vysoce vzdělání a pak teprve ty méně vzdělání. Protože mimo jiné, ty vysoce vzdělání, ten potenciál toho uvědomění si té příležitosti a naplnění těch ambicí mají vyšší než ty méně vzdělání. Jo, takže tohle je hrozně důležité podle mě. A to by mohla být jedna z odpovědí na to, zda to skončí nebo to neskončí. Další mýtus. Mezinárodní migrace je buď a nebo fenoménem. Ne, není černobílá. Do hry vcházejí různé faktory a různí aktéři s různými vstupy a výstupy. Zisky se mohou prolínat či střídat v čase se ztrátami. Tady je hezká citace Šislíka, to se mi moc líbí. The short answer to the question as to whether I am for or against immigration is yes. Jo, to ukazuje, jak on odpovídá na to, protože na to nelze. Mýtus 4. Můžeme úspěšně bojovat s nelegální migrací a neoprávněnými ekonomickými aktivitami migrantů. Nemůžeme vyhrát, ale můžeme a musíme pokračovat. Proč? Je to nespravedlivé, není to fér, je to mimo právo. Naše společnosti jsou ty vyspělé, demokratické, založené na právu, to znamená, musí se s tím bojovat, ale nemůže se to vyhrát. Jak ukazuje asi Palida a další, je to jeden ze strukturálních komponentů moderního kapitalismu. A ten veliký problém je v té poptávce. Jo, my vlastně bojujeme s nelegální migrací, respektive s neoprávněnými ekonomickými aktivitami, ale uvnitř toho systému máme, ten systém je nastaven tak, že vlastně jeho restrikce nestačí na to, aby potlačili tu poptávku. Jo. My nestínáme hlavy a nesekáme ruce v těch systémech, což by možná, já nevím, jestli by to odradilo, ale ta naše mimo jiné těžká vymahatelnost práva
vede k tomu, že spousta podnikatelů se nebojí překračovat ty pravidla zákon. Takže a poptávka stále je, takže to je těžké, my proti něčemu bojujeme a současně to máme zabudováno v tom systému. Takže to je velký problém. Mezinárodní migrace mohou vyřešit proces stáhnutí obyvatelstva nevyspět. Toto je neustále opakováno, naši politici to ve čtvrtek řeknou, pak to řeknou v pondělí, pak to se řeknou ve středu. To a nedají si poradit, jako to nelze, je to spočteno. Je tady takzvaný replacement migration koncept, tedy koncept náhradové migrace to překládá. A ten ukazuje, že to prostě je nemožné. My nemůžeme, i když jsou mladí imigranti, tak bychom potřebovali ty počty tak veliké, že to je fyzicky a politicky vůbec nemožné. Proč? Protože oni zaprvé se rychle přizpůsobí tomu demografickému chování té majority. Mimo jiné, Ukrajinci se nemají už čemu Ukrajinky přizpůsobovat, tam je nižší plodnost, porodnost než u nás. Ale hlavně oni stárnou, to znamená za 20-30 let musíte i je nahrazovat. Ty původně mladé musíte nahradit znovu. A tady vám ukážu, tedy jinými slovy, migrace je velmi důležitá. A podívejte tady, kolegové vůdci na Kučera, demografové, ukazujte stará prognóza, ale nevadí. Na tom se teď trošku změnili ty ale ten rozdíl zůstal v podstatě stejný. Podívejte, s migrací odhad české populace v roce 2065, s migrací kolem 9-7 a bez migrace 7-7 milionů. 2 miliony rozdíl. Kdybychom neměli migranty, budeme o 2 miliony kratší. A oni se nemýlí v tom demografové. Tam zátově rozhodně ne, tam můžou být malé odchylky. A podívejte, jak to omlazují, tady to omlazují, ale to je všechno málo. Protože teď vám ukážu, tady ještě na té, toto je na úrovni, tohle OECD, země OECD a tam to hraje v pracovním procesu 100 milionů lidí. Když by OECD zavřeli své hranice a nebrali migranty, tak je to 100 milionů lidí do roku 2050, tedy budou chybět. Takže v tomto smyslu to významný fenomén je. Ale teď se podívejte, toto jsou tedy tady s kolegy z roce 2008, ten replacement migration byl spočten pro Česko. A podívejte, co se děje. Můžeme, jak jsme naznačili, zajistit, aby jsme neztráceli počet obyvatelstva v Česku, jo, pomocí migrantů. To bychom potřebovali, toto jsou roční salda. Jo, celkový počet obyvatel, to je velikost salda. To znamená, to je realistické, 40 tisíc, my jsme měli saldo 2008, jsme měli saldo 90 tisíc, jedno z největších v Evropě. To je realistické celkem, jo. Dohromady 1,3 milionů, tam bylo ukázáno 2 v tom roce, to všechno jde. Ale podívejte, abychom zajistili stejný počet, aby se nám neměnil ten ekonomicky aktivní věk, 20 až 59, tak to saldo by muselo být tady už 600 tisíc ročně, tady milion ročně, jo, a dohromady 59 milionů k tomu roce kumulativně, 2000. To už je, a aby jsme průměrný věk zachovali, tak podívejte, to jsou 1 404 000, 34 360 000. To je absolutně nemožné. No, takže to ten mýtus, který je ve hře. A už se blížím ke konci a mám poslední dvě věci. Výuka tématu migrace a integrace. Tak tady bych chtěl zdůraznit pár věcí. Za prvé, to poznání reality, jak jsem naznačil, může jít přes různé přístupy, jo, analytické. Já si myslím, že je důležité se používat jak ty kvantitativní, tak kvalitativní. V těch kvantitativních by měl ten učitel ukázat, že existují nějaké příčinné, řeknu, vazby a vztahy, které dostanu skrz mimo jiné analýzu těch velkých souborů tady po pozemích světa v tom globálním přístupovém například. To nám umožní se podívat na určité vztahy a odkryt určité vztahy. Ale už nám to neumožní to takzvané, tedy to poznání nám umožní, ale to porozumění. A to porozumění je dobré přes kvalitativní přístupy. A tady bych aplikoval skutečně i to druhé, bych doporučoval se podívat na analytické věci, které analyzují tu migraci kvalitativně. Protože ty jdou do hloubky, odhalí nám niance, odhalí nám věci, které nevidíme z těch, řeknu,
statistických modelů na té globální úrovni. Takže to je první věc. Druhá věc je dobré PPN, to mě taky nejvící učil, že to je důležité se podívat na podnět příčinu následku. U každého toho jevu, který zkoumáme a vysvětlujeme, bychom měli se zabývat podněty příčiny a následku. Umět je identifikovat a říct si, odlišit mimo jiné podnět a příčinu a taky odhalovat následky. Čísla jsou důležitá, jak jsme si řekli, ale současně jsem řekl, že jsou problematická velice. A čísla není to hlavní. To hlavní je podmíněnosti, mechanismy, dopady. To znamená jít za to číslo. Co to číslo odhaluje, co říká. Nemůžu, to je jedna věc. Ten proces a jev nemůžu, já můžu. Můžu ho hodnotit sám o sobě, ale to nikam moc nedojdu. Tady teda je nutná komparace a výběr reprezentativní příklad. Takže na jedné straně bych měl říci a ukázat, jak se mimo jiné ten proces, který vysvětluje, liší v tomhle regionu a v tom jiném, jak se liší ta země, nebo kam je ta země zařazená v tom souboru zemí. Ale taky bych měl, nemůžu dělat výklad, to znáte vlastně, já nemůžu celý svět probrat zemi po zemi, ale musím si vybrat selektivně něco, co mě, a teď je to klíčové, v geografii je to jedna z nejdůležitějších věcí selekce. Vybrat něco, na čem demonstruji to, co chci ukázat. To znamená typ, udělat si třeba typy těch zemí, kde ty procesy jsou podobné a vypíchnout na jednom příkladu celou skupinu. Další věc je vývoj v čase. Je hrozně důležité podívat se, ty věci jsou dynamické a nestačí transverzální, ideální, longitudinální přístup, který ale nemůžeme se aplikovat, ten bylo ideální, tady je kvalitativní, jsem to podívat. Ale podívat se prostě, jak se ten jev vyvíjí v čase toho a ukázat, proč těm změnám mimo jiné dochází. Další důležitá věc a pro geografii, jedna zase z nejdůležitějších, je to měřítko. Ten výklad by měl ukázat globální věci. Měl by přejít ale z globálních na nějakou mezoúroveň. A měl by dokreslit i něco například lokální, regionální lokální. Proč? Protože mimo jiné i v té migraci se ta podmíněnost liší podle měřítka. To, co je podmíněno, něco je podmíněno jinak na makroúrovni, jo, a bude to jinak podmíněno na lokální úrovni. Takže tam i ukážete, nebo ukážeme, jak je to důležité vlastně rozebrat to do těch jednotlivých různých regionálních hierarchických úrovní. Mikro a makroperspektiva, to znamená, já bych se měl v tom výkladu také zabývat tím jedincem, nebo co to znamená pro toho člověka jako takového. A jak to souvisí s ním, s jeho hodnotovými orientacemi, temperamentem a tak dál. Ale současně nesmím ignorovat tu makrostrukturální rovinu, to strukturální prostředí, které socioekonomické, politické, které je kolem a které umožňuje vlastně to dané chování realizovat. A kontext, to trošku souvisí s tím semstvou makroperspektivou, tedy ta optika toho samozřejmě může být něco stejné, ale kulturní optika tomu dá stejný jev, respektive bude jinak vnímán jednou kulturou a jinak jinou kulturou. Bude jinak vnímán mladými a jinak starými. Bude jinak vnímán bohatými a chudými. Tedy podívat se po různých, řeknu, těch rovinách, strukturách na to, jak to funguje. Takže to si myslím, že je důležité. A tady to byl obsah a tady forma. Myslím, že je hrozně důležité se podívat na tu formu, jakou to přednáším a zpestřit, to znamená být pestrý, jenom nepřednášet, ale využívat moderní technologie, internet, promítání filmu, besedy, výstavy. Já jsem tady, nevím, jestli jsem ještě připravil takovou... Je, jsem z toho vypadl. Nic, to už je taky čas. Jenom jsem tam chtěl vám ukázat takovou hezkou hříčku, která je velmi zajímavá. A tím bych to uzavřel už, abyste... To byl poslední stránka. Co?
Co to totiž tam je, to uvidíte. No, tak se podívejte. Podívejte se, tady je interaktivní mapa navázaných facebookových kontaktů. Podívejte se, ježiš. A podívejte se, tady je Česká republika, což to nejde, což ty budeš. Česká republika, podívejte, toto jsou facebookové kontakty, měření intenzity Facebooku. Jo. A podívejte Česko, takže na první nepřekvapí Slovensko, ale druhá Německo taky ne, ale třetí Srbsko. To už je zajímavé. Čtvrtá Velká Británie a páté Rakousko. Teď se podívejme na třeba, podívejte, tady budou Spojené státy, druhá Kanada, první Mexiko, podívejte, nepřekvapí, druhá Kanada, třetí Dominikánská republika, čtvrtá Velká Británie, pátá Austrálie. Takže jenom vidíte, pro každou zemi si můžete Izrael. Podívejte, takže palestinská území, Rusko, Francie, Egypt, Jordánsko, Kanada. To je moc hezky udělané. Kanada, zase není divu, Velká Británie, Spojené státy, ale Austrálie, Filipíny, Hongkong, podívejte. Jo, takže tady, co to značí? To značí, mimo jiné pro migraci to má velký význam, ty sociální sítě, to, migraci jsou, jejich důležitost je ohromně potvrzena. A toto vám může naznačovat mnohé, mimo jiné to, kdo z těch zemí pobývá a je v kontaktu se svou rodinou, že jo, jeho mateřské zemi, takže není divu, že v Kanadě jsou Hongkongčani, to jsou ty parachute migrants, jestli jste slyšeli, to jsou mimo jiné bohatý Hongkongčané, kteří tu manželku před porodem vysadí ve Vancouveru, jsou ty parachute. Ona tam porodí Kanaďana nebo Kanaďanku, už tam zůstane a ten bohatý otec rodiny pobývá v Hongkongu, kde podniká, na víkend dojíždí do Vancouveru třeba. To je typický Hongkongčan. Filipínci, zase vidíte v Kanadě, co budou dělat v Kanadě Filipínci, to je Filipínky. Ano, já jsem měl, možná jsem povídal 5 týdnů v Hongkongu, teď před květnu a to byste viděli. Tam Indonézanky a Filipínky, ohromné, odhaduje se 700 tisíc každý, ze 7 milionů na Hongkongu 700 tisíc Indonézanek a tam nebyl Indonézan a nebyl Filipínec, byly Indonézanky a Filipínky, kteří pracují v těch domácnostech jako au pair, ale starají se o tu rodinu. Takže to jenom jsem jako ukázka toho, jak zpestřit výuku a dát tomu nějaký výklad. Takže děkuju a zbyl tam čas nějaký. Zbyl nám 4 hodiny tedy. Takže jestli se chcete na něco zeptat nebo něco diskutovat, ano, ano. Já bych se chtěla zeptat, do jaké míry je podle vás možné rozlišovat mezi tou ekonomickou migrací a uprchlíky. Vy jste to tam v té prezentaci v podstatě ukázal, že úplně to tak snadné není. Ale já mám právě problém s tím, jak se o tom teď mluví i v souvislosti s politiky, kteří právě tohleto používají velmi často. Ano. Že prostě uprchlíky ano, ale ti ekonomičtí migranti jsou špatní, ty musíme vracet. Ano. Ale i právě s ohledem na současnou globální situaci. Ano, ano, tak děkuji, to je velmi příhodný dotaz. Tak zaprvé, v té současné situaci, kdy se vlastně valí do té Evropy migranti, tak ta obava
z migrantů obecně veliká, takže já rozumím tomu, že tu ekonom, a proč to ještě říkám, že mimo jiné nejhorší, já to řeknu zcela upřímně, nejhorší způsob, jak si vylepšit trh práce, je nabrat uprchlíky. Proč? No protože tam cíleně nejlepší způsob je, že si vypíšu konkurs na kanadská imigrační politika. Kanada má ideální, tam má místo, identifikuje místo, které hledá, zubář v provincii té a té, za ty a ty peníze, místo se nabízí a vypíše to místo. A z Hongkongu se přihlásí zubář, který to bere, to místo, přihlásí se na něj, oni ho vyberou a ten zubář tam hned jde do toho a souhlasí s kontraktem. To je ideální věc. Vy když naberete uprchlíky, tak samozřejmě tam zubaře možná najdete. Jo, možná, ale budete ho hledat složitě. On na to není připravený, on nechtěl dělat zubaře, on chtěl dělat zubaře doma. Jo, nechtěl přijít. To je nejhorší způsob. Takže to je jedna věc, proč se brání ty státy, tomu bych rozuměl teď, protože mají možná lepší možnosti, jak posílit ten trh práce. To je jedna věc. Druhá věc je, jak rozlišit. A to je problém. To je veliký problém, kterému já sám nerozumím. Protože mimo jiné jsme prohlašovali, že pošleme, když jsme nabízeli odborníky, tak jsme nabízeli v Bruselu, že pošleme do Itálie pracovníky, 6 pracovníků ministerstva vnitra, kteří rozpoznají okamžitě ekonomické od jako politici. Tak to bych chtěl teda vidět. Protože ten proces trvá, to bych se pak zeptal, proč to tedy trvá měsíce, někde roky. To se vyšetřuje, to je, není jednoduchá věc, to se musí tam jet, respektive využívají se ambasády, že? Využívají se databáze FBI a nevím čeho, CIA, ty jsou k dispozice, další databáze, to prostě to je složitý proces a musíte vlastně zkontrolovat, zda to, co je proklamováno, sedí nebo nesedí. Takže já nerozumím tomu, jak někdo může jako od stolu okamžitě rozhodnout, že ten je ten pravý a ten jiný. Tomu nerozumím. A je to problém, a je to složité, protože taky jsme si naznačili, že velmi často ty faktory, jako teď ano, je ze Sýrie, tak a je tam občanská válka a pravděpodobně by měl získat ten status. Ale stejně tak on jde z důvodu, že tam je ekonomicky, že to je rozvrata ekonomického, tam nemá možnost vůbec se uplatnit. Tady je další problém. Ta ženevská konvence je nedokonalá. To víme, ona že měla přeuspořádat poměry po druhé světové válce. A neuznává některé věci. Mimo jiné, válečný konflikt není důvodem pro udělení. Tak to taky bylo, když byla občanská válka v bývalé Jugoslávii, tak minimum těch lidí získalo skutečný azyl, ale řešilo se to takzvaným dočasným pobytem. Mimo jiné, teď se to začalo mluvit. Teď to Němci začali vytáhnout. I když nikdo to zatím nespecifikoval, tam je ještě totiž to je dočasné útočiště, že jo, to tam je humanitární důvody, to je komplikovaný a nikdo to moc nespecifikuje, jen si všimněte, některý z těch uprchlíků říká, já půjdu do Švédska, tam dávají dlouhodobý jazyk. Zatímco tady mě dají krátkodobý, to myslí ten roční, mimo jiné, méně výhodný a ten plnohodnotný, ženevský, ale je v tom zmatek a mimo jiné ta změna je v tom, že ten dočasný, jak já chápu, musí nyní schválit Evropská unie. Když to bylo před 20 lety, tak to bylo záležitost jednotlivých zemí. A ty si to řídili, většinou získali ten dočasný. A ten rozdíl je hlavní v tom, že v tom dočasném se nepředpokládáte, že se budete integrovat. Jo? Vy čekáte, vlastně vy dáte přístřeší a bezpečí a stravu, ale předpokládáte, že až se konflikt uklidní, že oni se rychle vrátí domů. Ale naprosto správná otázka a já to nevím a nevím, jak to řeší, nevím, jak to rozhodí. U toho dočasného je to pak jednodušší v tom, že tam tím, že to není ten finální, tak tam vlastně je to skupina. Tam si myslím, že nemusíte už rozhodovat individuálně. Když patříte k Syřanům, tak dostanete ten jedno, protože se kvalifikujete tím, že patříte do té skupiny, tak ten jednoroční dostanete. Ale jinak to standardního musí individuální voz a ten musí být vyšetřen. A to opravdu není jednoduché, takže já tomu moc nerozumím. Ano. Já jsem se chtěla zeptat, předpokládám, že když jste na tuto oblast, tak se setkáváte často s takovými těmi zjednodušujícími názory, co všechno nám tady uprchlíci udělají a že tady nechceme udělat. Já jsem
těžké situace, protože učím občanku a každou chvíli slyším aktualitu na téma, co všechno nám ty uprchlíci udělají a co tady s náma za 10 let bude. A bohužel to podporují i média, které to náš pan prezident a tak dále. Co byste v mé situaci třeba říkal? Nebo jestli bez toho řešíte s ní? No. Já bych, jako co nám udělali, no, já bych se podíval, co nám udělali do posud, nebo co udělali v těch zemích, kde byli. Samozřejmě, s některými problémy jsou a budou, jo, určitě s některými, ale problémy nejsou a integrují se děti. Podívejte třeba, je studie, teď vyšla americká, to mluví k tomu argumentu, proti tomu argumentu, že se bojíme terorismu. Se terorismu. Jak nám přijdou a jsou to teroristi. Když si vyberete, a teď příklad Spojených států, který ukazuje na to, že když si vyberete ty, je takzvaná resettlement politika, to je Spojené národy udělují sami azyl. Jo? To jsou ti, kteří čekají v těch táborech a dostanou azyl a jsou v tom táboře. Jo? Mají pas OSN, ale jsou v táboře a čekají, že si je někdo vybere. To se ročně týkalo 70 tisíc lidí po celém světě zhruba. V minulém roce nebo předminulém ze 100 tisíc nebo 90 tisíc, 60 tisíc vzali Spojené státy. Více než dvě třetiny než do Spojených států amerických. Proč to říkám? Že Spojené státy těmto, a pozor, ty si je vybírali velmi, velmi pečlivě, je prověřovali. Trvalo to měsíce, někde dva roky, než si je vybrali. Pak si je vybrali a vzali. A vzali si celkem po 11. září 2001 si vzali asi 800 tisíc do Spojených států za těch 14 let. A teď zkoumali, co jim provedli, teď váš dotaz, co se jim stalo. A zjistilo se, že z těch 800 tisíc, slovy dva, měli tendenci k teroristickému útoku, ale mimo Spojené státy, mimo jiné, a přišlo se na to a bylo to vyřešeno. Dva lidi z 800 tisíc. To ukazuje, a mimo jiné také Spojené státy ukazují, že ta integrace mimo jiné jde lépe než v té Evropě, u těch uprchlíků. Ale zase, jak kteří uprchlíci, samozřejmě my, tady je homogenní skupina, tam byla heterogenní, toto nebyly jenom muslimští, to nebyly jenom tedy arabská komunita, to byly z celého světa, ta jejich skupina. Ale jenom chci říci, že když se asi udělá ten výběr, a tedy tady bych asi říkal, že vybrat si toho migranta je to důležité, ten stát by měl mít právo si vybrat a na to má právo si vybrat toho, koho chceme pouzit. Když to udělá odpovědně a pečlivě, tak z tohoto hlediska třeba to nebezpečí nehrozí. Jednoznačně ukazují tato čísla. Ale když mluvíte o tom standardním životě, tady jsou ukázány ty dobré příklady, to je ta rodina, že v těch Pardubic, nebo z Hradce, ta syrská, že jo, kteří jsou jako velmi, ty se integrovali v podstatě, ten má kebab, že jo, s pánevským bandem a ta paní se začlení a děti jsou výborní ve škole a to jsou jako příklady, které jsou pozitivní, budou, pak bude taková ta šedá zóna, kterým to bude trvat déle, ale začlení se, no a pak je taková, kteří budou problémový, no a pak je ale tady ten problém a zase ten problém demokratických zemí. My neumíme zajistit vyhoštění, podívejte, jak to, proto je ta nervozita v té populaci, já se nedivím, protože to nemá řád a nemá to, není v tom pořádek, jo, když ti lidé prostě se jednoznačně nekvalifikují, tak mají tedy odejít, no ale oni neodejdou, protože to nikdo nezajistí už, jo. Dostanou razítko nežádoucí opust do 10 dnů země, ale nikdo je neskontroluje už dál, oni dál, v té zemi jsou, takže to asi není dobře, to je ten problém. No ale kde je ten hlavní problém, co bych, a to je to nebezpečí, které je evidentní, a toho se stát vždycky bojí, jak čert kříže. Když se vytvoří ty veliké komunity, že paralelních světů, kde budou žít prostě ti migranti pospolu, nebudou se učit jazyk, to znamená, nebudou komunikovat, izolují se, nebudou komunikovat a hlavně nepřijmou ty hodnoty té většinové společnosti a budou prostě říčit paralelně svým životem a tam to je nebezpečí, že? Protože tam opravdu to je bez kontroly a oni vlastně si žijí po svém, aniž by vlastně respektovali tu majoritní společnost. A to se zdá být problém oprávně. Takže jde o to,
tomu to zabránit. No, ale to je zase problém, protože migranti přirozeně tíhnou být i pospolu. Jsou studie třeba ze Švédska, které ukazují, které jednoznačně ukazují na tom, jak, na to, jak ti uprchlíci se oni rozsadili do různých obcí po Švédsku a zároveň zjistili, že tři čtvrtiny z nich byly zpátky ve Štokholmu. Pospolu. Takže prostě to je problém. Ano. Není třeba to taky tím, jak reaguje ta majoritní společnost vůči těm migrantům, protože proč teda je tam ten trend, že se sestěhovávají zpátky? Ano, to, třeba tam nebyli k ním vstřícní a tak dále, ale ten problém je taky, je to přirozená věc, ti lidé sobě tíhno. To má tři důvody. Zaprvé ekonomicky se mohou podpořit snáze, učím ti peníze, nechám tě bydlet u mě, než se třeba, nebo je tam psychologická podpora hlavně, a je to ta mimo jiné xenofobie, oni se brání xenofobii pospolu lépe než sami, že? Takže tam, ano, ale máte pravdu, závisí to na té komunitě, když by ta komunita byla vstřícná a pomohla té integraci, tak to bude zase lepší, ale druhá věc je, podívejte se, já se zabývám tou ekonomickou a tou rodinou, mnohem více než tou politickou, to jsem dělal před 20 lety, to si pamatuju, jsme dělali analýzy a to funguje. Kam šli ty naši integrovky, kteří se měli integrovat, uprchlíci už přiznaní azylanti, kam byli dáni? No byli dáni do oblasti, do Ústí nad Labem, někam na kde nebyla práce, že oni prostě dostali se do území, kde pro majoritní populace bylo těžké, byla to marginalizovaná pro Českou, a teď si představte, oni mají spousta handicapů, že? Takže pro ně to byl vlastně neřešitelný problém. Takže tam byl třeba ten negativní efekt toho přesídlení, že dostali ten byt, prostě prostor, který neumožňoval vlastně nějakou úspěšnou integraci. Takže je to komplikované, není to jednoduché a správně říkáte, co je důležité, ta lokální úroveň, mimo jiné ta nám chybí, ta v té naší integraci zatím úplně chybí. Že jo? Ne úplně, když se to trošičku zlepšit, máme ty regionální centra, že jo, integrační, ale regionální, tam chybí práce s obcemi, že jo? Tak to znamená, tam to musí běžet a začínat. Ty obce musí integrovat a chtít integrovat. Samozřejmě oni musí, je to dvoustranný proces, oni musí chtít integrovatelní, tak dále. Takže není to jednoduché, to rozhodně ne, ale je to výzva, no. A bude to, asi nás to čeká, nebo nevíme. Teď ještě narážím na ty kvóty, já si myslím, že by to, co jsme udělali, bylo hloupý, jako hloupý, hloupá věc. Ten argument, že vlastně tam u nás nechtějí být, no dobře, tak ale solidárně si měli říct ano, my na to přistoupíme, ale pojďme se bavit o tom problému, a ne jako to opravdu, já jsem hodl s jedním mimojím maďarským poslancem evropským a ten říkal, že to je katastrofa, že skutečně se na ten blok náš středně východní Evropy dívají, opravdu jsme si tam udělali, rozlili jsme si to hodně. A to se nenapraví za noc, protože my jsme měli projevit, ať se podíváme, kolik máme mimo jiné saldo, kolik dostáváme peněz z Bruselu a teď oni chtějí pomoct a my děláme drahoty, takový to prostě ten hloupý a tak. Takže to prostě, já neříkám, že to máme souhlasit se vším, ale měli jsme říct ano, souhlasíme. Měli jsme navrhnout vyšší tu kvotu mimo jiné a říct dobrovolně jdeme. Jo, dělejte si kvóty, budeme víc a dobře kvóta je tady, ale teď pojďme se bavit, jak to tady udělat. Ale ne to a priori odvrhnout, to opravdu si myslím, že byla politická chyba. No ale to je můj názor, já nejsem politik, já nejsem zodpovědný pro jejich odpovědnost taky. No, ještě na praktickou věc, ano. Když jste do něj vstoupili v akademické sféře, tak kdybyste doporučil vydat nějaký právní data o migraci, dobrý informace? Ano, tak to je problém, jak jsem řekl, jsou některé spolehlivé, spolehlivější, nespolehlivé, ale částečně spolehlivé zdroje. Tak třeba Světová banka má svou databázi. Je tady IOM, Mezinárodní organizace pro migraci, která má svou databázi. Je tady samozřejmě Eurostat, který má svou databázi. Je tady UNHCR, tedy Úřad vysokého komisaře, který má databázi ohledně především těch uprchlické populace.
To jsou ty základní. Pak je tady, samozřejmě u nás jsou to, to znám Český statistický úřad, znám ministerstvo vnitra stránky, že u nás je to ale taky problém, tam běží paralelně některé databáze, které ministerstvo práce sociálních věcí. Víte, že zodpovědné, nebo zodpovědné, má pracovní pohled, tam nefunguje systém od roku 2012, že tři roky už tam nejsou data. Pak máme ministerstvo pro průmysl, kterou to má zase taky databázi živností a tak dále. Ale ještě se vrátím k těm webovým zdrojům. Tady doporučím tomu, kdo má zájem sledovat dění na podle mezinárodní migrace, je Migration Policy Institute New York, MPI, Migration Policy Institute. Ten má výborné stránky migrační. Demetriou, Papa Demetriou je předsedou už tedy teď emeritním. To je významný americký migraciolog podle jména Líberického důvodu, který ale mimo jiné je ten otec zakladatel a ten institut je takový think tank americký, ten velmi důležitý. Takže tam jsou velmi dobré zdroje informací, mají taky svůj databáze. No, ale ty klasické IOM, Světová banka, Eurostat, ještě samozřejmě Spojené národy, ta divize populační, jo, to je klíčová další věc. Populační divize Spojených národů, ta má další důležitou, to je jednou z hlavních databází. Ale byly by další, ale pak jsou univerzitní různé University of Sussex, třeba ta s tou světou manou, to už jsou pak největší věci. Ještě v případě poslední dotaz. No ještě já se zeptám, že nevím, co by věci, jakou vy máte, nebo už tady jste naznačila tu zkušenost, nebo přišli jste sem, protože cítíte potřebu to se dát dál? Já teda se radím se svým synem, který u vás studoval. Takže on teďka na dálku mě jako radí, co tím se tomu občas říká, že není Čechá teďka. Protože musím říct, že já teda mám velmi špatnou zkušenost, děti se vyjadřujou až jako skoro vulgárně. Naprvé mi třeba řekla, že ty černí kuby nám všechno sníbí a já úplně prostě ve mně hrklo, jak vůbec můžou takhle vyjadřovat. Jo. Ta reakce je strašně negativní. Ale i mých přátel, jako všude okolí kolegů, jo. Já prostě lidi, kteří jsou velmi sdělení, mě šokují svými názory. No ne, já vám řeknu jedno, nebo můj názor je, že jako divíte se těm lidem, že jsem do. Když vy představte si, já bych se jich zeptal, já se jim nedivím a nebudu se divit, že to bude pokračovat. A jedinou cestou je, musí dojít skutečně k nějakému, jednak sklidnění té politické situace, nějaký globální řešení, teď se musí ty země, jak je vidět, moc to nejde, ale musí to jít, jinak to bude konec. A musí dojít tedy ke sklidnění politické a pak musí dojít k totálnímu přerozdělení bohatství. My nemůžeme, a tohle říkají ty lidi, ale pak nás vezmou útokem. My nebudeme dělat nic jiného, to bude pak johannesburský model, my budeme stavět zdi a veškerou energii budeme, tady budou dva světy, budou ti chudí, se budou dobývat na toho bohatého. To je vize ne obratu. A pak to dopadne nebo jako v Rio de Janeiro, když na předměstí zastavíte na červeno ve velkém bohatém autě pěkném, tak vás prostě podříznou vydánou samotná odjednou autem. V té čtvrtí. To znamená, budou sploty, budou ohromné. A naše veškerá energie bude se soustředit na ochranu našeho to, co máme. A jejich veškerá energie bude na to. A vítěz je jasný, to nevyhrajeme. Podívejte se na demokratický vývoj Afriky. Takže to je prohraná bitva. Takže tady opravdu se musí dojít. Víte, že se mluví o přerozdělení bohatství uvnitř zemí, těch bohatých, kde ten následný systém, který je nastavený, jako spěje k nějakému jako divnému konci. Ale tady opravdu jde o přirozený bohatství chudí a bohatý svět. My musíme, ta rozvojová pomoc, ono se mluví o rozvoje spolupráci, musí běžet nějak jinak. A na úplně jiné úrovni. Jo. Já bych to viděl tak, mám představu, že každý silovák bude sponzorovat jeden stát. Třeba dvojice bohatých si vezme
jeden chudý, já bych to byl, a prostě o něj se bude starat jako o kojence, tak jo, bude prostě, bude programy připraví, investiční akce a bude část svého zisku prostě a svých příjmů bude investovat tam, protože jinak to nedopadne dobře. A ta logika věci, vy těžko můžete jim, jako, je musíte uchopit, já je chápu. Já kdyby byl na jejich, představte si do jejich role, tak jim nezbývá nic jiného. Myslíte teď ty studenty? Ne, teď myslím ty imigranty. Já si no, takže to je velmi, a teď samozřejmě, teď, když mi tohle řeknete, tak se řekne, ježiš, to je poplašná zpráva, že jo. Ale když to neřeknete, tak zase jste nevarovali, že jo. Prostě tady si nevyberete. No, ale opravdu tohle si myslím, že skutečně hrozí a musí se nad tím jaksi svět zamyslet. Pokud se nezamyslí, tak prosím. No, zatím se nestaví, ale já myslím, že dost staví, už jsme dali, ale to je zase ten problém, dali jsme 100 milionů do Jordánska, ale ten problém je, to musí být systém nějaký, že to prostě, my jsme, to je zase chudá akce taková, že jo, a to je gesto prostě, jak to tam teď dá, ono to pomůže, že jo, ale jiná věc je humanitární, to jsou dvě věci, jiná věc je humanitární, ta tam musí v každém případě mimo jiné, ta způsobila také ty poklesy, ale se nedělo prostě, tam se zkrátily ty potravinové lístky na třetinu, že ta pomoc, takže ty lidé jako odešli, neměli co jíst v tom táboře, který je ochraňoval, takže jedna věc je humanitární, tak musí 100% a bez okolků určitě výše, ale pak je ta rozvojová ve smyslu podpory jejich rozvody, no, socioekonomické. No, ale není to vůbec jednoduché. A je to komplexní, vidíte, co já vůbec se nezabývám, kdyby byl politický geograf, politolog, tak zase bude rozebírat, že zda je možné aplikovat jako systém řízení státu, jo, ze západního světa do toho světa, do tohoto, a zda je to možná reálné. Tam je spousta problémů, spousta věcí, tohle jsme vůbec třeba, že tady diskutovali dnes. Ano. Já bych se ještě zeptala, jaká je vize vývoje v těch zemích, odkud teda ta inteligence a ta lidé, ať už do vedlejších zemí nebo někam úplně jiná. No, to je, samozřejmě tady to si uvědomuje zase ten svět a to je brain drain problém a brain gain a brain exchange. Tady ta situace se trošku změnila, trošičku pozitivně se ukázalo, že to opravdu není zase černobílá věc do odlivu mozku, ale že se ukazuje, že za určitých podmínek a při nastavení určitých věcí se tam můžou vrátit, mohou a můžou zúročit ten svůj potenciál. Takže jde o to teď připravit třeba s nimi nějaké ty programy a nebýt sobečtí v tom smyslu, no, ale to samozřejmě je, člověk si zvyká hodně dobře na lepší, ale odvykat si, že z toho lepšího je velký problém. Ale tady musí být přehodnocení té věci, jinak se ztratí všechno. Buď se ztratí málo, nebo se ztratí všechno, já jsem o to přesvědčen. To nemusí v krátkodobém horizontu, ale dlouhodobě to je neudržitelný rozvoj. No. Takže o tom se ví, ale ten nastavený trošičku se to zlepšovalo v tom smyslu. Ty návraty těch vzdělaných tam byly, ale zdaleka to taky není.